Po dvou těžkých nehodách autobusů u Panenského Týnce a Kněžnice na Jičínsku se mluví o tom, zda by školy neměly pro výlety najímat pouze autobusy, které mají bezpečnostní pásy. Ministerstvo školství už to doporučuje. Rozhodnutí ale nechává na školách. Stačí jeden pohled na tyhle záběry, abyste si udělali představu, k čemu by byly dobré pásy v autobusu plném nepřipoutaných pasažérů. Těch autobusů, kde to tak není, těch ještě pořád je u nás provozováno velké množství a rozhodně nelze předpokládat, že v nějaké dohledné době se ta situace nějak výrazně změní. Pásy mají povinně pouze ty, které jsou 11leté a mladší. Například tento autobus z roku 1997 je mít nemusí. A školy se svými chudými rozpočty na výlety objednávají často ty nejlevnější bez pásů. Rozhodnutí nechává ministerstvo školství na školách samotných. Podle našich zkušeností má řada škol povinnost využívat k přepravě dětí a žáků kamkoliv pouze autobusy s zádržními systémy ve svých vnitřních předpisech. V praxi, když třeba jedeme do kina nebo na plavání, tak jsou to autobusy bez pásů. Jako děti v autě mají taky pásy, tak je mají mít i v autobuse. Už se mi to stalo, když jsem jel normálním autobusem, kde nebyly pásy, přeletěl jsem dopředu na kámošku, když jsem jel do školy. Lepší je připoutat se, protože já bych nechtěla skočit v nemocnici kvůli tomu. Lidé se často nepoutají, ani když autobus pásy má. Řidič nemá šanci uhlídat, kdo z nich to udělá a kdo ne. Tak přátelé, jsme těsně před odjezdem, tak se prosím vás připoutejte. Asi tak ze 70% ty lidi se už dneska poutají. Podle odborníků by i zraněných po nehodě u Panenského Týnce mohlo být podstatně míň. Výrazně tam ta destrukce toho autobusu nebyla nějak dramatická. Myslím si, že ty děti byly zraněny zejména pádem a tím, jak se ten autobus předvalil na bok, kdyby ty děti byly připoutané, že by ty následky byly daleko menší. Ivan Berka, redakce.